byla, brzo ti bude 20 let. Máš nejvyšší čas se vdát. Kolik bálů jsme vystrojili. A ty ne a ne si vybrat. Jeden ženich je ti málo urozený, druhý málo bohatý. Třetí hloupý, čtvrtý nafoukaný. Nechci se s tebou přít, ale ucházelo se o tebe mnoho mladých, příjemných, hezkých, chytrých, bohatých a urozených pánů a mládenců. Ty si budeš tak dlouho vybírat, až přebereš. To si tedy budu vybírat. Nejsme tak bohatí, jak si myslíš. Naše královská pokladna není bezedna. Vystrojím tedy ještě jeden bál. Ale říkám ti, že poslední. Tvoje královská pokladna mě nezajímá. A nemysli si, nedám se donutit ke svatbě, jen protože na mě pospícháš. Ale když se mě chceš zbavit, klidně si vezmu třeba žebráka, abys ušetřil za bál. Kateřino! Víš, že tě mám rád, ale nemohu donekonečna snášet tvoje rozmary. Dobře, jak chceš. Milá dcero, tenhle dukát vyhodím teď z okna. A kdo jej zvedne, stane se tvým mužem. To snad nemyslíš vážně? Myslím to vážně. Prosím, vaše veličenstvo. Na cestě před hlavní branou leží zlatý dukát. Přikaž strážím, ať sledují, kdo jej zvedne. Toho pak, ať přivedou před můj trůn. Ano, vaše veličenstvo. Na to se ještě podívám, jestli si vezmu toho, kdo dukát zvedne. Bohatý to nebude, ten se nepotřebuje schýbat pro dukát. A s chudákem na mě nechoď! Já jsem opravdu nic neprovedl. Veličenstvo, stráže vedou toho, kdo zvedl dukát. Veličenstvo, pane králi, nic zlého jsem neudělal. Peníz ležel na zemi, nikdo si ho nevšímal, tak jsem jej zvedl. Ale já ten dukát rád vrátím. Ano, ten dukát dáš mně. A dostaneš za něj za ženu, tady moji dceru, princeznu Kateřinu. Než takového otrhance to raději skočím z věže. Veličenstvo, princezna je krásná, vznešená a já jsem jenom chudý prosič nožů. Jsem králem této země. Ty jsi můj podaný. Proto poslechneš mého příkazu. Ty taky, dcero. Poklekněte. Řekl jsem oběma, poklekněte. Podejte si ruce. Žehnám vám. Buďte spolu šťastní. Dál, ženo. Tvůj otec, pan král, tak přikázal.
to děvče, které si přivedl Janek. Tak mluv! Nevím. Nevím! Nevíš. A kdo by to měl vědět? Ty to měl hlídat! Au, nebýte mě, mám pár západí! Krásná a mladá. Ale není krásnější než já. Tak čeho bych se měla bát? Vylez! Ručíš mi za to, že to děvče co nejdříve zmizí z Jankovy blízkosti. A ty se postaráš, aby než odejde, prožilo pravé peklo. Ano, spolehněte se, má paní. Tak, to je můj skromný dům. Teď bude i tvým domovem. Co? Já vím, že je to pro tebe těžké, princezno Kateřino. Rád bych ti ale řekl, že na tebe budu hodný a budu tě mít upřímně rád. Nepřibližuj se ke mně! Ty se mě štítíš? Neboj se, nebudu ti překážet. Spát budu na seníku. Každé ráno se svítáním odcházím za výdělkem. Prosím tě jenom, abys mi na večer připravila něco k jídlu. Cože? Uvař si sám! Myslím to s tebou dobře. Tady zažiješ zlé chvíle. Nemohu se vrátit domů. Nesmím, jsem Jankova žena. Má paní, přemlouval jsem jí, aby běžela domů. Přemlouval? Janek je můj! A mě je to hladě do náruče! A s tebou už dlouho nebudu mít trpělivost. Udělám všechno, abys byla spokojená, má paní. Ale jen maličkost, když dovolíš. No co chceš? Jestli se Janek do své ženy zamiloval, sotva jej donutíme, aby se jí vzdal. Nech si své rady a dělej, co máš. Víš, co tě čeká, když nesplníš svůj úkol? Má paní, co ti tak záleží na tom člověku? Jednou tě odmítl, a než s tebou v tomhle bohatém zámku chce žít v chudobě. Jsi mocná, kouzelná. Mohla by si vzít za manžela jiného muže. Má paní, já tě miluji. Změň moji podobu a budu jen tvůj. Co se to opovažuješ? Ještě jednou něco takového tebe uslyším a uvidíš, co s tebou provedu.
pořád pronásleduješ? Nemáš dost na tom, že jsi mi zničila život? Je mi tě líto, chudáčku. Stačilo by jediné tvé slovo. A měl by ses jako v ráji. Laskala bych tě. Dělala bych ti pomyšlení. Nechci. Jak myslíš? Prý jsi přivedl nevěstu. Tak ji zase hezky vyprovoď. A pamatuj si, já tě ze své moci nepustím. A nesnaž se tého holce namluvit, kým jsi dřív byl nebo utéct. Já si tě všude najdu. A pak tě začaruji něco mnohem horšího než teď. Pozdravuj svoji holubičku. Pane Bože, proč mě tak trestáš? Měla bys vstávat. Vodu namítí máš ve džberu a dříví jsem tě nasekal. Tak udělej oheň a snaž se něco uvařit. Dnes přijdu dřív a ukážu ti naše skromné hospodářství, ať víš co a jak. Jsem ne, děvče, já jsem Jankův dědeček. Spím za kozím chlívkem. Janek mě žádal, abych se ti neukazoval, že by ses mě lekla, jaký jsem ošklivý. Je mi tě líto. Tak jsem ti přišel pomoct. Aby se s Jankovi jen slovíčkem zmínila o tom, že jsem tu byl. Janek je steklý. Možná, že by nás oba vyzbil. Tady jsem ti našel po nebožce kytlici a halenu. Jankovi se nelíbí. Taková vznešenost. Je, děvenko, tyhle kotlíky a pánve se musí lesknout jako sluníčko. Vodu nanés! Studánka je kousek v lese. Potom musíš poklidit Čuníkovi a koze. No a pak udělej jídlo. Ale nemyslí si, že stačí jen kousek chleba a mlíko. Janek je zlý a já bych nechtěl, abys byla stále bita. Ale dědečku,
Já nic z toho neumím, já jsem nikdy takovou práci nedělala. Tak se ji naučíš! Dobrý večer, Kateřino. Nebij mě. Já? Chtěla jsem ti připravit lepší večeři, ale nevím si s ničím rady. Proč se mě bojíš, Kateřino? Nezáleží mi přece na jídle, ale na tom, že jsi na mě myslela. Jako já na tebe. Koupil jsem ti sukničku. Dnes jsem měl dobrý výdělek. Líbí se ti? Myslel jsem, že ti udělám radost. Vidíš? Chystala jsi. Ale on se jídla ani nedotkl. Já ho znám. Dělá, jako by byl s tebou spokojený. Ale uteč, dokud je čas. Zasáhni sama, jsi přece kouzelnice. Dobrý večer, Kateřino. Dobrý večer.
Nesedneš si ke mně? To se nedá jíst. Je to samá sůl, jen ochutnej. Ale vždyť... Kateřino! Kateřino! Se mě bojíš? Proč mě nenávidíš? Nenávidíš ty mě, protože bys mě jinak tolik netrápil. Já tě trápím? Únavou už sotva stojím na nohou. Ruce mám opuchlé a rozpraskané. Ani nevím, kde mi hlava stojí, jak se snažím vyplnit všechny tvoje příkazy. Příkazy? Chtěla bych se vrátit domů. Jsi moje žena a musíš se mnou snášet dobré i zlé. Kateřino, já přece nechci, abys mi sloužila od rána do večera. Odpočiň si. Proběhni se v lese. Povídalo se o tobě v království, že jsi pyšná a zlá. Ale není to pravda. Mám tě moc rád, Kateřino. Co to děláš? Nudle s mákem? Janek má dnes chuť na houbovou smaženici. Takže ho nech a zaběhni do lesa. Dědečku, já vím sama nejlépe, co si můj muž přeje. A tomu taky připravím. Ty moje holčičko ubohá. Snad jsi neoblíbila toho chudáka. Ten nemá nic než tuhle hlíněnou chajdu. A nenávidí tě. Být tebou, tak honem uteču domů, milá zlatá. Janek chtěl mít lacinou služku. Tak tě sem dostal. To není pravda, dědečku. Janek mi nechce ublížit. Sám je z našeho života nešťastný. Jak myslíš? Však zanedlouho uvidíš. Uriáši, ke mně! O, hrzdo, ty mrzáku, ty obludo! Vždyť ta holka se do Janka zamilovala! Jsi nemožný! Milost, paní moje, milost, udělal jsem všechno, jak jsi chtěla! Teď zkusím ty dva rozdělit sama. Ale pamatuj. Jestli se to nepodaří, proměním tě v krysu. Thank you.
Holka, stávej! Co se válíš? Janek ti zkazuje, že dnes nepřijde domů. Objednali si ho ze sousední země. Je to kus cesty, ale líbí se mu tam chodit. Dobře mu platí. Mladá slečna se v něm vidí. Je krásná, černooká a vznešená. Je, jak pak to víš? Tak lidé, přece jen to půjde. Ano, má paní, ta holka je pěkně vylekaná. A vylekám ji ještě víc. Co pak je ti, holčičko? Jsi nějaká smutná. Ach, dědečku, mívám ty takové divné sny. A o čem pak se ti, panenko, zdává? Že Janek není můj chudý Janek, ale vznešený princ. V každém mém snu bývá po boku nějaké krásné černooké princezny. Sen je sen, ale někdy se může i vyplnit. Bože, ať už se mi nic zlého nezdá. Thank you.
no co je ti? Po tři noci se mi zdálo, že máš rád krásnou černookou princeznu. A na mě si vždycky zapomněl. To se nikdy nestane, Kateřino. V těch snech si nebyl chudý Janek, ale krásný a vznešený princ. Kateřino, musím ti něco říct. Víš, nebyl jsem vždycky Janek, brusič nožů, ale byl jsem princ Jan. Když jsem se po smrti rodičů ujal vlády, objevila se zlá čarodějka Sandra. Naléhala na mě, chtěla mě za manžela. A když se mi několikrát odmítl, můj zámek zmizel. A mě začarovala do chudáka. Brusiče nožů. Janku, budu tě mít ráda, i když budeš jen brusičem nožů. A co tvůj dědeček? Ten je taky začarovaný. Jaký dědeček? No přece ten tvůj, co spí za kozím chlívkem. Každý den za mnou chodí, radíme, co mám dělat, ale musela jsem mu slíbit, že ti to neřeknu. Prý by se zhněval. Jáši? Kde jsi? Kde jsi, ty odporný? Hloupý! To je tvoje vina, že to došlo tak daleko! Ne, nebíj mě, paní moje! Nebudu tě bít. Ale splním, co jsem ti slíbila. Ne! Rozpálená. Přinesu ti čerstvou vodu ze studánky. A potom budu celou noc sedět u tebe a zítra nikam nepůjdu a celý den budeme spolu. Já jsem tak šťastná, Janku. Co chcete, paní? Jdu si pro svého manžela Janka. Janek je můj muž, paní. Je mi tě líto, děvče. Janek ti lhal. Proč myslíš, že celé dny není tady u tebe? Se mnou je celé dny a noci. Zapomeň na něj a vrať se domů. Jsi krásná a mladá. Jistě si najdeš nějakého urozeného ženicha. Tak je to přece jen pravda. Tam máš tu svoji princeznu z mých snů. Kateřino! Nechy být. Vidíš? Utekla ti. Myslel jsi, že tě může milovat? Tebe? Nuzáka, hadrníka. Chudáčku. Příšery, strašidla, nestvůry, ke mně! Za nimi! Thank you.
myslel, že mi utečeš? Neutečeš. Jsi můj. Nikdo jiný na tebe nemá právo. To tě raději zabiju, než bys patřil jiné. Jsi krutá žena, Sandro. Jen jeden z vás může žít. Ale tebe ušetřím. Protože jsi můj. Raději zemřu. Janku, ty musíš žít, já zemřu. Miluji tě víc než svůj život. Janku. Kateřino, moje milovaná, tvoje láska mě vysvobodila. Spolu šťastní. Vracím ti dukát, Janku. To je vzácný dukát. Budeme ho opatrovat jako oko v hlavě. Pěť, Kateřino. Thank you.